hovlasá vrba, vždycky první na jaře. A oblíkne si zelenej svůj šát, Johanko dlouhovlasá vrba, je taky pro mě a pro tebe, haha, důležitá. Protože tenkrát v Mladý Boleslavi 7. asi ledna 2005, jo, když jsem se poprvé dozvěděl, že se jmenuješ Johanka, že si moje trunka Johanka teda, že nejseš synáček tak a tak, jo, třeba Honza nebo tak, že ti maminka tvoje Michaela dala jméno Johanka, tak jsem šel taky k vrbě. Já jsem taky k vrbě tam u potoka, když se toho parku Štěpánka. A tam jsem se opřel o to vrbu a říkal jsem si, teda to je, teda je, jo, teda já, je to není, je to celunka Johanka. A vždycky, když měl, že přijde vrba zelená, tak si na to vzpomenu. Doufám, že brzo budem na procházku, tam tí vrbě parku. A tady taky kolem, je teda. Ahoj.